Srdečně tě zdravím. Už 4 roky mám kanál na YouTube, kde pomáhám lidem modlit se za záchranu manželství. A za tu dobu jsem slyšela hodně dobrých příběhů o tom, co Pán Bůh udělal v životech lidí, když se modlí, když se staví na jeho slovo a když se nevzdávají. Ztracení manžele, manželky se vracely domů, rozpadaly se cizoložné vztahy na základě žehnání, přímluvy, modlitby. A zároveň jsem taky zjišťovala, že lidi, co se modlí za záchranu manželství, často zažívají zbytečné trápení kvůli tomu, že vlastně neznají osoby a obsazení. Nevědí, kdo je Bůh, kdo je nepřítel a kdo jsou oni sami. Už spoustu let si nosím v srdci jedno vyučování a dneska už je ten čas, abych ti ho řekla, protože dneska už vím, co vlastně z toho vyučování vyplývá a k čemu tě vlastně Bůh volá. Na základě tohohle vyučování, které bych mohla pojmenovat osoby a obsazení. Totiž na začátku každé smlouvy, kterou lidé podepisují, tak tam definují pojmy. Je tam definice například, kdo je pronajímatel, kdo je nájemce, co je předmětem prodeje a tak dále a tak dále. A podobně taky Bůh má s námi smlouvu. Je to smlouva spečtěna Ježíšovou krví. Ale jestli se modlíš za nějaký průlom anebo za záchranu manželství, je možné, že se necháš odradit, anebo že budeš zažívat zbytečné trápení, zbytečnou bolest, prostě proto, že nebudeš jasně znát podmínky té smlouvy, kterou s tebou Bůh má, a že nebudeš jasně znát osoby a obsazení toho vesmírného dramatu, který všichni prožíváme každý den svého života. Ono totiž Ježíš se narodil a proto přišel na svět, aby vydal svědectví pravdě. Když znáš tu pravdu, Ježíš říká, poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. A kež si mě Pán Bůh dneska pomaže, abych ti začala vyprávět a abych v následujících dnech, týdnech, měsících na tomhle kanálu vám přinášela tu pravdu, která vás bude osvobozovat. Takže budete mít pokoj třeba i uprostřed bouře. Jedna sestra o tomhle kanálu řekla, že právě to pro ní Pán Bůh udělal, když se ještě modlila za záchranu manželství. Řekla, že to nejvzácnější na téhle službě je právě ten pokoj, který Pán Bůh skrze ní přinesl do její situace. A potom se její manžel vrátil srdcem k ní do jejich manželství a ona řekla, znova jsme se do sebe zamilovali. Ale já jsem zjistila, že není dobré se soustředit na ten výsledek. Například obrácení manžela, jeho návrat domů. A protože dokonce i když to vymodlíš, a protože Bůh je ten, kdo odpovídá na modlitby, tak pokud nebudeš mít jasně v srdci uloženo, kdo jsi ty, kdo je nepřítel a kdo je Bůh, tak potom budeš i po návratu manžela nebo v jakékoliv jiné životní situaci stejně zažívat zbytečnou bolest, zbytečné trápení, zbytečné narážení do stěn, zbytečné marné počínání. A proto ti přináším tohle sdílení. A to, co nestihnu dneska, to vám budu vyprávět v následujících videích. Jednou jsem jela autem jako tlumočnice pro holandského misionáře, který měl velkou duchovní autoritu. A já jsem mu říkala, víš, ty mluvíš o duchovním boji. Pro mě ten duchovní svět je vlastně taková velká neznámá. Je to prostor, ve kterém mám velkou tmu. On na to nic neřekl, ale za nějakou dobu bylo vidět, že o tom přemýšlel, protože když měl příležitost vyučovat na kurzu učedník v Bratislavě, tak tam začal vyprávět o autoritě, o duchovním světě a vysvětlil to, co já ti teďka řeknu. Ať nemáš v téhle oblasti mlhu anebo tmu v sobě, ať při svojí modlitbě nebojuješ jakoby do prázdna, ať nedáváš rány na nepřítele, kterého vlastně nevidíš a neznáš. Ta zbytečná bolest, kterou modlitba za záchranu manželství může lidem působit, je takový pocit, že musíte Boha přesvědčovat, aby se smiloval. Takový pocit, že Bůh vlastně není na vaší straně, on vlastně není rozhodnutý, že pro vás něco udělá a že vy ho svými modlitbami musíte přesvědčit. Někteří z vás se kvůli tomu modlíte ve jménu Ježíš, někteří z vás se dokonce kvůli tomu modlíte taky k někomu jinému, aby se přimlouval u Ježíše. Občas jsem dostávala takové e-maily, jako kéž by se Bůh už konečně smiloval a vrátil manžela domů.
A pokud to takhle vidíš, aspoň v srdci, tak ti to může působit zbytečnou bolest. Protože neznáš tu dobrou zprávu, že Pán Bůh je na tvojí straně a on už se smiloval. A ty můžeš čerpat z toho, co pro tebe udělal a vědět, že všechny tvoje modlitby chce vyslyšet a že proto máš všechnu autoritu. Ale já začnu na začátku. Židi totiž říkají, že všechno se dá poznat podle začátku. Proto třeba každou knihu pojmenovávají podle jejich prvních slov. A na začátku Hospodin stvořil nebe a zemi. On je stvořil svým slovem a stvořil první lidi svým slovem ke svému obrazu. To znamená, že i ty jsi člověk, který je stvořený, aby tvořil slovem. A tvoje slova tvoří. Jak říká Bible, v moci jazyka je život i smrt. Kdo ho rád používá, nají se jeho plodů. A mě osobně během té služby na kanálu Manjojka dlouho trápilo, když jsem dostávala komentáře, kde lidi používali svůj jazyk ke smrti, anebo když jsem dostávala e-maily, ve kterém lidi používali svůj jazyk ve smrti a citovali svoje okolí, které používalo svůj jazyk ke smrti, že vyslovovali slova smrti nad tím manželstvím, anebo dokonce i nad mým kanálem. Jestli chceš zažít obnovu manželství, obrácení svých dětí, obrácení manžela, manželky nebo uzdravení, tak tohle je takový bonus, co ti říkám. Dávej si pozor na slova, která říkáš. A vlastně proč a jaká slova vyslovovat, k tomu se dostaneme. Další věc, která bojovníkům za manželství může působit zbytečnou bolest, je neznalost toho, komu vlastně patří nebe a komu vlastně patří země. Často lidi, co se modlí za záchranu manželství, čekají, až Bůh něco udělá a mají pocit, že Bůh nic nedělá. A nebo třeba i tráví měsíce a roky života tím, že čekají, až Pán Bůh něco udělá. Ale funguje to jinak. A máme to hnedka na začátku v té knize Genesis. V Genesis 1:26 i řekl Bůh, učiníme člověka k našemu obrazu, jako naší podobu, aby panovali nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad dobytkem a nad celou zemí. I nad všemi plazy pohybujícími se na zemi. Nad plazy, nad hady. Bůh stvořil člověka ke svému obrazu. Stvořil ho k obrazu Božímu. Stvořil je muže a ženu. Bůh je požehnal a řekl jim, ploďte a množte se. To znamená, že sex nebyl předmětem prvotního hříchu. Sex byl dobrý dar od Hospodina. A naplňte zemi, podmaňte si ji a panujte. Panujte. Nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem a nad vším živým, co se na zemi hýbe. Bůh nás stvořil, aby jsme panovali. Když tohle lidi neví, můžou často tvrdit, že Pán Bůh udělal něco, co vlastně dopustili lidé. A může se trápit kvůli něčemu, co oni si myslí, že Pán Bůh způsobil, ale přitom to byla záležitost autority lidí tady na zemi. Žalmu se říká, nebesa ta patří Hospodinu, ale zemi dal lidem. Když tomuhle nerozumíš, můžeš čekat, až Pán Bůh něco udělá, ale on místo toho chce spolupracovat s tebou. A chce, ať ty přinášíš jeho slovo na tuhle zem a uplatňuješ ho tady na zemi. Když totiž Bůh stvořil tenhle svět, tak dal autoritu nad zemí lidem. A Boží autorita, kterou on chce uplatňovat tady na zemi, je autorita, která se uplatňuje skrze člověka, skrze lidi. Právě proto Bůh při stvoření člověka opakovaně vysvětluje, dvakrát vysvětluje, že stvořil lidi, aby panovali. Stvořil lidi, aby panovali. Veškerá autorita, kterou duchovní mocnosti uplatňují tady na zemi, je autorita, kterou uplatňují skrze lidi. Ať už je to Boží autorita, kterou Bůh uplatňuje skrze lidi, svoje přátele, svoje děti, tak taky Satan a veškerou autoritu, kterou uplatňuje tady na zemi, tak uplatňuje skrze lidi. Právě proto jsme v informační válce, ty a já i naše manželství.
A já jsem zmínila to slovo satan, to znamená odpůrce. A kdo vlastně je, když říkám, že poznáš pravdu a pravda tě osvobodí? Satan je stvořená bytost. Někteří lidi si myslí, že je to přesná protiváha Boha jako Yin a Yang, ale tak to vůbec není. On rozhodně není stejně silný jako Bůh a rozhodně nebojuje teď v válku proti Bohu, kde by se teprve mělo zjistit, jak to vlastně dopadne. Takže kdo on je? Když to budeš vědět, odpadne ti spousta zbytečné bolesti a zmatku. A budeš mnohem lépe kvalifikovaný ke svému vlastnímu duchovnímu boji a ke své vlastní modlitbě za manželství. Bůh stvořil člověka, umístil ho do zahrady, aby ji obdělával a střežil, aby tam panoval. A Bůh ho stvořil pro vztah lásky se sebou. To je vidět třeba na tom, že Bůh měl zvyk se za večerního chládku procházet s člověkem po zahradě. A potom se ve stvoření něco pokazilo. Když Bůh stvořil svět, tak byl velmi dobrý. Když stvořil člověka, tak ho umisťoval do velmi dobrého světa. Ale potom se něco pokazilo. Jeden z andělů, jménem Lucifer, světlonož, Satan Lucifer chtěl vládnout. On chtěl mít vládu. A on žádlil na člověka, protože člověk dostal právo vládnout tady na zemi. Původně byl Satan dobrá stvořená bytost. A to se dozvídáme u Ezechiela, že ještě v zahradě Boží byl dobrý. Ezechiel 28, 12. Byl si věrným obrazem pravzoru, plný moudrosti a dokonale krásný. Byl si v Edenu, zahradě Boží, ozdoben všemi drahokamy. Tvé bubínky a flétny byly zhotoveny ze zlata. Byly připraveny v den, kdy jsi byl stvořen. Takže se můžeme domnívat, že on tam vedl chvály. Byl si zářivý cherub ochránce. K tomu jsem tě určil. Pobýval si na svaté hoře Boží. Procházel ses uprostřed ohnivých kamenů. Na svých cestách si byl bezúhonný ode dne svého stvoření, dokud se v tobě nenašla podlost. Pro množství tvých obchodů se tvé nitro naplnilo násilím a ty jsi zhřešil. I skolím tě, srazím z hory Boží, cherube ochránce. Vyhladím tě z prostředka ohnivých kamenů. Pro tvou krásu se stalo tvé srdce domýšlivým. Pro svou skvělost si zkazil svoji moudrost. Svrhnu tě k zemi, dám tě za podívanou králu. Množstvím svých nepravostí, nepoctivostí svých obchodů si znesvětil své svatyně. Způsobím, že z tvého středu vyšlehne oheň a stráví tě. Pohodím tě na zem jako popel před očima všech, kdo tě spatří. Všude mezi lidmi, kde tě znají, strnou nad tebou v úděsu, staneš se odstrašujícím příkladem, zanikneš na věky. Takže o Satanově konci je rozhodnuto. Tam nečekáme na to, jestli to dopadne dobře nebo špatně a kdo vyhraje a tak podobně. Satanovým problémem vlastně bylo, že se rozhodl být jako Bůh. Ta jeho pýcha je vidět v Izajáši 14:13. A v srdci si říkal, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy. Zasednu nahoře setkávání na nejzazším severu. Vystoupím na posvátná návrší oblaku, s nejvyšším se budu měřit. A proto se říká v Izajáši 12, jak jsi spadl z nebe, třpitivá hvězdo, jitřenky synu. Tady je zase názvuk toho jména Lucifer, světlonož. Jak jsi sražen k zemi zotročovateli pro národu. V současné době Lucifer pořád ještě je zotročovatel pro národu, ale ukážeme si taky, že je poražený a že je to důležité pro tebe a pro tvoje manželství. A taky proto, jak vlastně budete prožívat to období modliteb za záchranu manželství, jestli v zoufalství, anebo v klidu a v autoritě. O Satanu se tady říká, teď jsi svržen do podsvětí, Izajáš 14:15. Do nejhlubší jámy. Kdo tě uvidí, budou se dívat a divit. To je ten muž, který zneklidňoval zemi a otřásal královstvími? Svět měnil v poušť? Bořil jeho města? Vězně nikdy nepropouštěl domů? Jednou se budeme divit, až uvidíme Satana takového, jaký skutečně je. Protože Petr o něm říká, že on obchází jako řvoucí lev a hledá, koho by pohltil.
Když nevíš, kdo Satan je, můžeš uvěřit, že je doopravdy žvoucí lev a můžeš se jim nechat pohltit a můžeš dovolit, aby pohltil tvoji rodinu. A proto ti přináším tohle sdílení. On tam totiž Petr říká, že obchází jako žvoucí lev. On se nás pokouší přesvědčit, že je žvoucí lev, který je silnější než my, který nás může pohltit. A když lev řve, tak řve, aby ochromil svoji kořist strachem. A Satan se může pokoušet v svých komunikacích vůči tobě i skrze druhé lidi tobě nahnat strach. Ať jakoby utečeš od toho, co ti patří, co je tvoje, na co máš právo a co máš ve své smlouvě. Pojďme si vysvětlit, proč je to vlastně tak důležité. Ať znáš osoby a obsazení, ať znáš svoji roli, boží roli a nepřítelovou roli. A ať se dokážeš vyznat v tom vesmírném dramatu. A taky v tom dramatu boje za záchranu vašeho manželství. Když byl Lucifer svržen z nebe, nepřestal ve svém rozhodnutí být jako Bůh a mít vládu na zemi. Ale místo, aby na Boha útočil přímo, přišel k jeho přátelům, k jeho dětem, přišel k lidem. Protože věděl, že autorita na zemi se uplatňuje skrze člověka. Tak jako jsme si to říkali na začátku, že nebesa patří Hospodinu, ale zemi dal lidem. A že lidi stvořil k tomu, aby panovali tady na zemi. A proto vidíme hada ve 3. kapitole knihy Geneze na začátku, jak přichází k člověku, Satana v podobě hada. A já jsem říkala, že Bůh nás stvořil slovem a že i my tvoříme slovem. A on tady přichází k člověku a snaží se způsobit, aby člověk zhřešil slovem, aby zhřešil souhlasem, aby zhřešil vyslovením něčeho. Tak jako Bůh, když tvořil, tak tvořil vyslovením něčeho. Ježíš o Satanu řekl, že on je lhář a otec lží. A když lže, tak mluví svůj rodný jazyk. A Ježíš říká, já mluvím pravdu. Jan 8:44, ďábel, on byl vrah od počátku a nestal v pravdě, poněvadž v něm pravda není. Když mluví, nemůže jinak než lhát, protože je lhář a otec lží. Takže tohle je modus operandi nepřítele Satana. Takhle on funguje, že přichází k člověku se lží. Tak jako přišel k ženě v zahradě. Řekl jí, opravdu Bůh řekl, nejeste ze žádného stromu v zahradě. Což je lež, on to nikdy opravdu neřekl. On jim naopak dal všechny stromy k jídlu, kromě jednoho, aby nám dal svobodnou vůli, svobodnou volbu. Protože pro každý vztah lásky tam musí být svobodná vůle a svobodná volba. Žena se do toho zamotala a bohužel na ní bylo vidět, že neznala Boží slovo přímo, že ho znala jenom zprostředkovaně, ale neměla ho přesně uložené v paměti a v srdci. Protože mu odpovídá ne citováním jasného Božího slova, ale něčím, co si k tomu přidala. Ne, Bůh nám řekl jenom jeden strom a nejste ho, ani se ho nedotýkejte, abyste nezemřeli. A ono si tam přidala to, ani se ho nedotýkejte. A když člověk přidává k Božímu slovu, tak to taky pro nás není dobré. A had ji vlastně nalákal na to, aby ona nevěřila Bohu a aby místo toho uvěřila lži nepřítele a aby jednala na základě té lži nepřítele. A když se to stalo, tak v tu chvíli vlastně člověk předal autoritu nad zemí nepříteli. A vlastně místo, aby se skrze člověka v tu chvíli uplatňovala boží autorita tady na zemi, tak jako to bylo, když lidé chodili s Bohem a přátelili se s ním, tak místo toho se skrze člověka začala uplatňovat Satanova autorita tady na zemi. On je nalákal k tomu, aby snědli ovoce ze stromu poznání i dobrého, i zlého. A v tu chvíli přišla do světa bolest a smrt. Začaly se množit všechny možné hříchy, ale ten první hřích nebylo nic jiného, než to, že se člověk rozhodl, že půjde proti Božímu slovu a že místo, aby důvěřoval Bohu bezvýhradně, takže bude důvěřovat Satanu.
To znamená, že ta cesta zpátky není prostě přestat dělat všechny ty ostatní hříchy, se kterými se roztrhl pytel, když Adam a Eva zhřešili, jako bylo třeba to, že Kain zabil Abela. To znamená, cesta zpátky není prostě přestat dělat všechny možné hříchy, jako je cizoložství, smilstvo, vraždy. Ale cesta zpátky je vrátit se k Bohu do vztahu, kde člověk mu bezvýhradně důvěřuje. Žije a mluví jeho slovo a žije svůj život na základě Božího slova. A drží se Boha. A to je ta cesta zpátky. Tím bude vyřešen ten základ. Ten základ všech těch ostatních hříchů. A to platí i pro tebe, i pro manžela, manželku. A tohle vlastně bude taky kořenem obnovy vašeho manželství. Nejenom to, že manžel, manželka přestane s cizoložstvím a vrátí se k tobě, ale že manžel, manželka přijde k Hospodinu a chytne se ho jako svého pána a zachránce. Tím potom bude vyřešen ten kořen všeho ostatního. A pokud mi třeba chceš říct, no jo, jenomže manžel nebo manželka je věřící a přitom pokračuje ve smilstvu, tak já na to prostě řeknu, dobře, je to člověk, který zná to jméno, ale nezná Boží slovo, které je za tím jménem. Protože Ježíš jako ten jezdec na koni ve knize Zjevení má na boku napsáno slovo Boží, to je jeho jméno. A z úst mu vychází ostrý dvojsečný meč a ten je slovo Boží. Takže ten problém ve vašem manželství se vyřeší slovem Božím. Tím, že manžel, manželka, i ty ho budete mít tak hluboko v sobě, že ho budete myslet, budete ho mluvit, budete ho žít a budete svoji autoritu uplatňovat zase ve spolupráci s Bohem a na základě Božího slova, místo toho, abyste vyslovovali a mluvili slovo nepřítele. Dneska jsme mluvili trochu o Bohu, že stvořil slovem. Mluvili jsme trochu o člověku, že jsme stvořeni pro vztah lásky s Bohem a že i my jsme stvořeni podle Božího obrazu a tvoříme slovem. A mluvili jsme trochu o nepříteli. Mluvili jsme hodně o nepříteli. O tom, že se chtěl měřit s nejvyšším, že chtěl vládnout, že mu ta role nepatří, podobně jako vaší kočce nepatří role maminky ve vašem domově. A mluvili jsme o tom, že nepřítel, jakoukoliv autoritu, kterou má tady na zemi, tak ji uplatňuje skrze lidi. Nemůže dělat nic přímo. Mluvili jsme taky o tom, že je svržený na zem. A že až jednou ho uvidíme takového, jaký opravdu je, tak se budeme divit, že cože, to je on? Jakože jenom tohle je on? A já budu pokračovat příště. A jinak tady se můžeš podívat na další video, nebo ho taky najdeš na kanálu Manjojka. Ať ti Pán Bůh žehne.